Ke konci roku je čas na hodnocení nejrůznějších činností. Nejinak je tomu i v základní škole Trávníky, kde se úspěšně zapojili do řady projektů podporovaných Evropskou unií. Zeptali jsme se tedy přímo ředitelky školy, do kterých projektů se v poslední době Trávnická škola zapojila a jestli byly nejen úspěšné, ale hlavně prospěšné. Nejenom na naší základní škole probíhají teď projekty z takzvaných výzev, které nám přinesly do školy dotační peníze. Takže první je takzvaná výzva 56. V rámci té výzvy vyjel kolektiv asi 40 žáků 9. ročníku do Anglie, také jsme poslali na kurzy anglického jazyka do Irska 4 naše kantory. No a další aktivitou toho projektu jsou takzvané čtenářské dílny. Díky těmto evropským penězům se podařilo posílit fond školní knihovny, no a hlavně učitele českého jazyka zpracovávají metodiku tzv. Čtenářských dílen, no a je úžasné potom sledovat, jak přijdete do třídy, vypadá ta třída zvenku, že tam nikdo není a otevřete a zjistíte, že je tam že jsou tam děti, které v klidu, v tichosti čtou a hlavně hrozně je to baví. Ještě je takzvaná výzva 57, ta se zase věnuje rozšíření technických dovedností žáků. Ono to vypadá takhle složitě, ale v podstatě jsme chtěli podpořit zručnost žáků. U nás na Trávníkách se takzvané dílny nikdy nepřestaly vyučovat, ale fakt je ten, že to vybavení dílen už je řádně zastaralé, takže jsme využili příležitost a z těch dotačních peněz jsme pořídili nové ponky, nové pracovní nářadí a je taky výborné vidět, jak si děti užívají práci v dřevodílně. Ze základní školy Trávníky se nyní přesuneme na Baťov, do Otrokovické základní školy Mánesova. I zde se žáci i pedagogové pravidelně a účelně zapojují do nejrůznějších projektů. Příkladem může být třeba příznačně nazvaný projektový den, kterému se díky naší kameře můžeme podrobně věnovat. Tohle je zase nejčastější šnek, který se chová na jídlo. A téměř v každé restauraci, které nabízejí šneky, najdete tento druh. Není to achatina, jo? Mezi achatiny nepatří. Jo? Tadyhle máte, tohle je mládě, této, asi 3měsíční mládě, no, dvouměsíční mládě, této. A tady, když se podíváte skrz světla, to vidíte, tak je to průhledný. Oni ty ulitky jsou strašně křehký, jako u těch malých, to rozmáčknete jedna, dvě, proto opravdu opatrně. Tahle ta už je pevnější, tenhle šnek váží přes půl kila. My jsme připravili pro žáky naší školy přírodovědný projektový den, tak abychom je seznámili vlastně s různými obory, jak z přírody, takže jsme tady připravili jim přednášku o hadech, o achatinách, měli jsme tu koně, pejsky, kanisterapii, ale také třeba něco z fyziky, aby viděli nějaké fyzikální pokusy, takže je to připravené divadlo pro ně, divadlo Údiv. Dále ještě jsme vyslali naše žáky do experimentária na střední průmyslovou školu tady v Otrokovicích. Thank you.
ze základních škol, nyní zamíříme o stupínek výš do střední průmyslové školy Otrokovice. I zde by bez evropských projektů byla výuka budoucích řemeslníků či chemiků ochuzena o mnoho zajímavých a moderních prvků. Vedení školy proto využívá každé příležitosti k dalšímu vzdělávání nejen samotných studentů, ale i pedagogického sboru. Naše škola je velmi aktivní v mezinárodních projektech. Pokud bych mohl zmínit, tak je to především projekt zaměřený na žáky a na jejich stáže. Naši žáci odlétají do italské Rimini, naši kuchaři, číšníci a také žáci oboru aplikovaná chemie, kde se zúčastní několika týdenní stáže. Další projekty, které máme, tak jsou pobytové kurzy našich žáků v anglicky i německy mluvících zemích, které vznikly v rámci výzvy 56 vyhlášené Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. No a dále potom tady máme jeden projekt zaměřený na pedagogické pracovníky. V tomto projektu spolupracujeme i s předními světovými univerzitami. Je to projekt, který se jmenuje Teacher 2020 a když to řeknu zjednodušeně, tak se zabývá tím, jak vyučovat v 20. letech 21. století.